OK, vítám vás u dalšího videa a další message. Dneska budeme navazovat na minulou message, kdy jsme si vlastně říkali, co my lidi opravdu jsme, čeho my lidi jsme schopní, a od toho tématu se hezky odpíchneme dál. Tím pádem, když vy si začnete být opravdu vědomí těchto věcí, že tvoříme si realitu my sami, svýma myšlenkama, tím, co říkáme, tím, co děláme, tak už se z vašeho života stává videohra. Je to prostě hra. Život je hra. Je to nesmírně velký dar, ale je to i hra. A vy si jenom odškrtáváte různý levely, různý challenge a jste buď hráč, nebo sledujete z publika. Jak vždycky jsou zápasy a na stadionech třeba. Hráče máte na hracím poli a ty, co sledujou, tak jsou na tribuně někde a dívají se vlastně, jak ostatní hráči hrajou tu hru. Jenom ale zapomněli na to, nebo nejsou si vědomí toho, že oni můžou být hráči taky. Je to jenom o tom, jaký si to uděláš, tak takový to máš. A asi největší zlomový bod je to, že když vy opravdu si uvědomíte, že jste hlavní postava ve svém životě, tak už je to jenom o tom věřit v sebe, věřit v to, co děláte, věřit v to, co tvoříte. Protože když nevěříte sami v sebe, tak nehrajete tu hru úplně fresh, protože podlíháte nějakému stresu, nějakému strachu zbytečnému. Tím pádem už nejste v takové pozici, kdy tu hru můžete hrát hladce. Chápeme se. No ale co když je scénář, že si nevěříte, tak místo toho, abyste to nechali bejt, tak praví hráči jdou s tím něco dělat. Začnou chodit třeba na terapie. Proč si vlastně nevěří tolik? Kde je kde je ten kámen úrazu? A nebo i přesto, že si nevěří sami v sebe, jdou prostě dělat ty věci, ve které věří. A tím, že vy nějaký věci děláte, že tvoříte, tak se tím čím dál tím víc zlepšujete, protože čím víc tu věc děláte, tím víc jste v ní lepší. A když jste v něčem lepší, tak ten progres sami vidíte. Tím pádem si automaticky začnete sami věřit. A fakt je to o tom, že život je prostě hra a život je film. A vy jste hlavní postava. Ale neberete ostatní jako vedlejší postavy. Protože oni ve svém životě jsou taky hlavní postavy. Není to něco, co by vám vlezlo do hlavy, že hej, tak teď jsem lepší než ostatní lidi? Vůbec. Jenom hrajete tu hru jinak. Protože všichni tady hrajeme nějakou hru, ale je jediný rozdíl, který tam je, tak je, že buď tu hru hrajete vědomně, nebo necháte, aby hra hrála vás, takzvaně. A když už si tady tohleto všechno uvědomíte, že vlastně, hej, realitu si tvoříme sami, naše myšlenky tvoří realitu, to, co říkáme, to, co děláme, tvoří realitu, tak všechno tohle je nějaký nástroj. A je vlastně na vás, jak vy každý nástroj využijete pro svoje nejlepší využití. Protože všechno na tomhle světě je nástroj. To, co máme v sobě, i to, co je venku. Třeba AI, to je mega nástroj. Nebo obecně peníze, taky velký nástroj vlastně. Jak s nima zacházíte, jak jste finančně gramotný, rádoby řekněme. Tak všechno je nástroj a jenom na vás, jak vy ty nástroje využijete. Jak jsem říkal, jakou hru hrajete, tak takovej jste hráč.
A jestli hra hraje vás, tak nejste hráč, ale jste pouze pozorovatel. Stejný je to úplně samý vlastně, s jakýma lidma se stýkáte. Jestli se stýkáte s lidma, s kterýma jdete společně nahoru, nebo lidi, který musíte táhnout nahoru, když vy jdete nahoru, nebo lidi, kteří vás táhnou dolů. Protože samozřejmě vy ostatní lidi respektujete stejně, jako respektujete sami sebe. Ale když někdo nechává, aby hra hrála jeho, místo toho, aby tu hru hrál, jako vy, tak v tom přátelství třeba není už úplně takový souznění mezi těma dvěma lidma. A vy, když zbytečně budete se s nima dál bavit, tak akorát budete staklí oba dva na místě. Protože ten hráč, co nechává hru, aby hrála jeho, tak je na něm, jestli on chce tu hru hrát, nebo dál bude pouze pozorovat. Dál si bude stěžovat, jak je život na hovno. Je to tvrdá láska v tomhletom případě, ale je to prostě tak. Je to prostě tak. Já třeba osobně jsem taky se přestal bavit s hodně lidma, protože jsme už byli prostě jinde každej. Mega jsem to obrečel, ty vole, když jsem musel opustit nějaký lidi. Ale game is a game. To jsou pravidla a jestli ty budeš ty pravidla dodržovat a vytvářet si i svoje pravidla, tak ti říkám, že budeš v životě úspěšný. Nebo budeš úspěšná. Aha. Protože my zároveň tady musíme dodržovat nějaký pravidla, které jsou přesně pravidla našeho těla třeba, že čím zdravěji jíte, tím vlastně vaše tělo funguje líp. Čím víc spíte, čím větší režim máte nějaký pravidelnější, tak vaše tělo funguje líp. A aby když funguje vaše tělo dobře, tak to je přesně nějaká jakoby věc, která je potřeba k tomu, abyste tu hru života mohli hrát. To stejný, když vám jedou myšlenky mega moc, tak úplně to není fresh, takže vy začnete třeba meditovat, aby vám ty myšlenky a pozornost neunikaly tolik. Protože kam směřuje pozornost, tam jde energie. Where focus goes, energy flows, takzvaně. Ale potom vy si tvoříte vlastní pravidla. Vy si tvoříte vlastní pravidla v té věci, kterou si tady na tomhle světě tvoříte. Vlastně může to být třeba u mě, je to třeba hudba, nebo tyhle videa, tak všechno to dělám prostě podle sebe. Vytvářím vlastně svoje pravidla v mý hře, protože já vytvářím, jak tenhle ten svět funguje. Já vytvářím, jak můj svět funguje. A jak jsme říkali, realita je zrcadlo, tak to je přesně ono. A to, že ti lidi říkají, že to musí být takhle nebo takhle a s tebou to nerezonuje nějak, ty to prostě cítíš, že hej, jasný, to je někoho jiného věc nebo někoho jiného cesta. A jedeš si pořád svoje, tak to je přesně ono. Protože když si vždycky pojedeme jenom to svoje, tak úspěch k nám automaticky přijde. Místo toho, abychom ze sebe dělali něco, co prostě nejsme. OK, tady bych to ukončil. Kdybyste měli zájem se o tomhle pobavit ještě víc, tak je možnost se mnou dát 1:1 videohovor. Můžete mi napsat e-mail nebo na Instagram a určitě se s váma rád uvidím a pokecám. A v příště se ještě do tady toho ponoříme víc, protože je to fakt velký téma a je toho hodně. Takže děkuju moc, že jste se dívali a přeju vám nejlepší den. Peace out.